Scénář. Režie. Hrají. Jak se změnil? Toutes ces longues lettres que tu m'as écrites. Nemůžeš zapomenout na všechny ty dopisy, co jsi mi psal. Je voulais vous épouser. Chtěl jsem si vás vzít, ale už nechci. Quel est problème? Co je na tom? Le problème? Co je na tom? Albert, c'est toi qui est venu vers moi. Nic jsem po tobě nechtěla. Albert, c'est toi. To ty jsi za mnou přišel. Ty jsi mě chtěl. Pracujete? Jste zaměstnán? Jsem tlumočník. Překladatel. Já jsem si teda myslela, že mi píše proto, že ho zajímám, nebo že je něco, co ho na mě zajímá, nebo že mě má rád. Jenže on mě spíš jen nemá nerad. Jen jedna část člověka, nepomíjející a mikroskopická, je nesmrtelná. A jmenuje se vajíčko. A jmenuje se sperma. No já si myslím, že je to moc perverzní, jo? Průser. Teď, abychom ho vystříhali z celého filmu. Perverzní. Muž a žena si myslí, že si jeden druhého libovolně vybírají. To je jako kdyby se země ješitně domnívala, že se točí schválně. Právě tuto pasivnost padajícího kamene nazývá muž i žena láskou. Milenko. Láska je akt nemající významu, protože je možné opakovat jej nesčetněkrát. To si spodtrhnul? Chtěl byste být raději číšníkem nebo hajným? Hajný. No to není jednoduchý. Orgasmus ženy není jednoduchý, není. Keď se to zkrátí, vystřihnu se tam ty perverzity, urobíme z toho takovou hodinovku, a to nemusí mít 90 minut. No jistě, prostě zrychlit to.